Do pravé čtyři utáhne. 50. Levá 3. Levá 3 na horizont. 50. A brzda, brzda, horizont, levá 5, pojď. Vážně do pravé 3 tyč, levá 4 krátká, 100, levá 2, chybe levá 2, za něj je 100, brzda ulípí, pravá 40, beton. Vážně pravá 47 na most, do levé 3, 4 delší, vážně pravá 4, vážně levá 3 rychlá, do pravé 3 minus, do levé 3, do pravé 2, do levé 3, pravá až. Levou, pojď, pojď, 50, levá 2, 80, levá 2, vážně pravou, horizont vlevo, drž to, pojď, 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 daň mi stojky, pojďme, pravá 2, vážně levou 2, 80, pravá 30, 6, ostrá, 200,